V tomto videu se dozvíte, kdo je Refue a jak jsem jeho fotku z Instagramu vyřezal do dřeva. Refue je 28letý český rapper a muzikant. Jeho kariéra a cítění k muzice začíná v jeho dětství. Jako 12letý kluk vytvářel první tracky, který skládal hlavně pro sebe a občas něco vydal na internetovou stránku s názvem Benzone. Tam však neměl takový úspěch. Zlom v jeho kariéře přišel kolem 19 let. V tomto roku mu zbývaly poslední peníze. Tyto peníze se rozhodl dát do hudby a riskoval tím všechno. Chvíli to vypadalo špatně, protože skončil na ulici, ale měl štěstí, protože si ho všimli ti správní lidi, kteří ho pak dostali do nahrávacího labelu pod názvem Big Boss. Zásluhu na to měl jeho track Nechci jinou. Po 2 letech tento label opustil a připojil se k Blackwood Records. Ale i přes tyto úspěchy to Refue neměl v životě zrovna nejlehčí. Jeden z důvodů byl, že celou rodinu živila jeho máma a neměli dostatek peněz. Navíc byl závislý na automatech, což mu celou situaci neulehčilo a musel si vydělávat prodejem drog. Při tomto těžším období ho držel nad hladinou box, který byl pro něj taková forma terapie. Každopádně i přes tyhle špatný období se dokázal zbavit závislosti a nutnosti prodávat drogy. Nyní Refue patří mezi nejznámější rapery v Česku a na Slovensku. Také patří mezi nejproduktivnější rapery, protože má za sebou docela dost alb. Můj obraz bude z písničky Než světla sasnou, který naspíval společně s Kalem. Tento motiv jsem si vybral, protože se mi líbí jeho póza, jak se dívá na bok a je opřený o rám. Další věc, co se mi na něm líbila, je jeho bunda. Každopádně, abych nezapomněl, tak Refue je taky moderátor podcastu Tělo na tělo a taky v Chill Talku. A ještě jedna důležitá věc. Pokud se vám líbí můj content, tak budu rád za odběr, like nebo komentář. A jestli chcete vidět jednotlivý obrazy, tak je mám všechny na mém Instagramu IG Briefíky. Ale teď už zpátky k vyřezávání. Jak už jsem předtím říkal, tak tuhle fotku jsem si vybral hlavně díky jeho póze a bundě. Na té póze se mi líbí to, že se dívá nikam do strany, tím pádem to budí dojem, že se dívá na nějaký objekt v pokoji. A další věc, co se mi na tom líbí, je, že je opřený o nějaký trám. Pak, co se mi ještě líbí, tak je jeho bunda, která není nějak složitě natvarovaná a má svůj specifický tvar. Navíc jsem takovou bundu ještě nevyřezával. Sice jsem vyřezával takovou americkou bundu u Kid Ivana, ale to je takový americký styl a vypadá trochu jinak. Po vybrání fotky jsem si obrázek stáhl do počítače a obkreslil jsem to na papír. A taky jsem si nachystal dřevo. Dřevo si chystám docela dopředu. První si nařežu nějaký desky z kusu dřeva a to nechám co nejdýl uschnout. Pak až budu potřebovat nějaký dřevo, tak si to vezmu a obrousím a nařežu na potřebnou velikost. Pak si to dřevo připevním ke stolu, dám si na to šablonu a obkreslím ji. Pak až to budu mít obkreslený, tak kolem dokola si to vyřežu dláty. A aby se mi to líp dělalo, tak na to použiju i vhodný typ dřeva. A na tohle používám lípu, ale dá se vyřezávat i z ovocných stromů nebo i z nějakých tvrdých, třeba z dubu. Pak až to budu mít odřezaný kolem dokola, tak to začnu vrstvit. Díky tomu, že to je tlustá bunda, tak to nebude tak zdlouhavý, jako třeba u mikiny nebo u trika. Jako první jsem si nechal ruku, takže mimo ruku jsem si celou plochu dal pod úroveň ruky. A všechno jsem to vrstvil tak podle obrázku. Protože to je obrázek a není to 3D, tak je to těžký odhadnout, co bude první a co poslední. Až jsem si tohle navrstvil, tak jsem to začal zakulacovat. První jsem zakulatil bundu, ale protože tam má límec, tak jsem si musel dávat pozor, jak to bude velký a padat pod úroveň hlavy. A pak jsem si rozvrstvil samostatné části těla, jako je třeba hlava nebo ruka. Ale asi to tady nebudu popisovat do detailů, protože o tom, jak si vyrobit vlastní obraz, mám samostatný video. U vyřezávání malých částí na obrazu je důležitý mít dobře naostřený dlátka, jinak nějaká část se může odtrhnout, anebo se to může začít trhat. Další důležitá věc, na co si člověk u vyřezávání musí dát pozor, je to, aby to neprohřízlo skrz na skrz. Ale i přes tady tyto negativní věci, tak takový obraz patří mezi ty lehčí, protože se různě nekrčí a je tak nějak v normální poloze. Takže i celkově mě to bavilo vyřezávat, protože to byl takový odpočinek. Ale až to celý vyřežu, tak si to nakonec obrousím šmirgovacím papírem. A jako úplně na závěr jsem si udělal svetr, který jsem vyřezával dlátem ve tvaru V. A tohle výsledek Refue ze dřeva. A jestli se vám tohle video líbilo, tak mi můžete dát like nebo odběr, anebo napsat komentář, co bych na tomto videu mohl zlepšit. A jestli vás zajímá, jak si něco sami doma můžete vyrobit, jako to mám samostatný videa. Třeba jak si vyrobit obraz, lžičku anebo Pokémon poličku.